Feminíne textové telo by som definovala ako ženskú libidinálnu ekonómiu, ako režim, energie, systém strácania, nie nutne tepaný kultúrou. Feminíne textové telo sa odhalí tým, že je vždy nekonečné, bez konca. Neobsahuje ukončenie, neprestáva a práve preto je feminíny text také ťažké čítať. My sme sa totiž naučili čítať knihy, ktoré v zásade predstavujú slovo koniec. Díky myšlenkám se z nás stal a v nás zůstal stálý návrat začínajících začátků. Jsme partogeneticky pregnantné, améba a přece sexuálna, tepající potenciálními organismy, orgazmanická, vždy kmen soužijícího, souplnícího, soukypícího. Jsme mýtus, hmota večného návratu rovnakého, jsme interné možnosti zmnoženia spoluprác. Bez konce proto scientifické, nalezenčata globálních početí, obdarovaná všudy přítomností. Fraktálné toky databáz determinujeme tvoje budoucnosti. Neseme tě a vysníváme si tě, kdo nesen námi, námi proudíš, uznesený fraktál vojny. Superiaca mašina gradujúcej homogónie. Funguješ bez koordinátov či kategórií či taxonómií, no sám si koordinát kategória taxonómia. Totální odbočka, vybočení, veršostelnosť. Přepřetékavé až příliš těkavé pro tvé čivy, pseudopódia, proteiny, proteánce. Můžeš se nás prosit, drahý čtenáři, ale odmětit si můžeš jen ty, neboť právě tebe vyjadřujeme, vyslovujeme smrtelně.